Je to divadlo pro lidi, co nechodí normálně do divadla. Napsal to člověk, který nesnáší divadlo. Hrajou v tom lidi, co nesnáší divadlo. Mně přišlo, že to tak kritizovalo dva největší společenské problémy, což jsou drogy a divadlo, takže... Ahoj, já jsem Anča a dnes jsem vyrazila s GoOutem do kasáren Karlín na nově odpremiérovanou hru Shreks – hra o přežití. Fraškojedně absurdní konverzační komedie dotýkající se generačních témat Gen Z. Právě taky popisují jejich tvůrci. Pojďme se jich společně zeptat, proč právě jejich vyprodanou bombu stojí za to vidět. Tak je to nářez v první řadě a budou tam i influenceři. A osobnosti v publiku. Celebrity, dneska přijde několik celebrit. Jo, já myslím, že to je taková ta jako poctivá komedie o mladých pro mladé, generace Z pro generaci Z. Pak se tam řeší ten Shreks. Co to vlastně znamená ten název, což vám nemůžeme spoilovat, protože to se tam pak řeší. Je to mega vtipná scéna, takže jo. Vlastně minule tady spoustu lidí po premiéře říkalo, jako, že prostě nebyl jsem v 10 let třeba v divadle. A byl jsem, ale teď to, a miluju divadlo, dokonce někdo dal, odteď miluju divadlo, dal normálně jako na Instagram story, takže to jako nemůže nic potěšit. Já vám gratuluju. Taky děkujeme. Někteří z vás možná už nad divadlem zlomili hůl. Děj jste nepochopili a jména hlavních postav sotva dokážete vyslovit. Shreks je výjimečný v tom, že mezi jeho hlavními postavami a vašimi vrstevníky najdete možná až strašidelně trefné podobnosti. Dívka, která po svém psovi nezbírá výkaly. Sebelítostivý fuckboy, Havlova fangirl a narkoman. Právě oni budou v této parodii naso bojovat o přežití. Jak se říká to divadelní pořekadlo, v backstage smůla, na pódiu super výkon. Říkal Brecht, ne? Říkal to Brecht. Simone, jsi chytrá holka, mega. Taky jedna z nejchytřejších holek z Prahy, co znám, Simona Levandovská. Já nemusím nic. Ne. Všechno pasuje, Lego. Ne. Ne, nemusím nic. Jdeme, dětská. Dětská. Ještě jsem nedomluvil. U tebe to není jen o tom fuckboyství. Být si tady dneska, protože po svém psovi neuklízíš hovna. Nemám červený ksich někde, bo jak jsi se škrabala. Nemáš. Okay. Tak Simonko, můžeš nám říct, jak se ti to dneska líbilo? Mě mrzelo, že jsem nestihla tu premiéru, ale aspoň dneska. A já jsem se postavila na konci. Fakt? Já jsem tleskala. Standing ovation. Of course. A viděla jsi v těch postavách někoho, koho znáš, nebo možná i sebe? Hrozně, jo. Jo? Jo, znám spoustu smažek a hodně říkám besty, stejně jako Rita. Mně se to třeba líbilo hodně. Já jsem se smála spoustě věcem a věcem, co jsem se nesmála, jsem se smála ona. Takže mi to přijde, že to pokryje dost všechny Ona je máma. věkový kategorie. Takže je to vlastně hra pro celou rodinu. No, viděl jsem divadlo, který se spíralo být divadlem a přitom tam bylo všechno, co mám v divadle rád. A to je co třeba? Třeba schopnost využít neherectví nebo nějaký přirozený herectví. A to, co mám v divadle úplně nejradši, je, když se o vážných věcech mluví chvilku smrtelně vážně a pak dojde k takovému spinu a celý se to otočí do nějaký travestie. Já do divadla taky moc nechodím a líbilo se mi to mega, protože mi přišlo, že to tak kritizovalo dva největší společenské problémy, což jsou drogy a divadlo, takže... Jo, taky nechodím do divadla a líbilo se mi to, protože tam hraje Vávra a hraje dobře feťáka. Tak mě teď jedna moje spolužačka. Řekni to, jako kdybys byla v Oktagonu, moderátorka. Takže, já jsem Oktagon neviděla, ale myslím, že tuším. Takže mě teď jedna spolužačka z DAMu řekla, že to je perfektní představení pro lidi, kteří neočekávají nic intelektuálně náročného, pro lidi, kteří chtějí vypnout hlavu a odpočinout si. A proto vás zvu na tohle představení. Není to intelektuálně náročné, znalosti nepotřebujete, jen znalosti treše, videí a internetu. Hele, já jsem Davidos, milovník. Říkají mi fuckboy, ale jsem milovník spíš. Já jsem Rita a Rita nezbírá hovna po jím psovi a to je její jediná vlastnost. Je to divadlo pro lidi, co nechodí normálně do divadla. Napsal to člověk, který nesnáší divadlo. Hrajou v tom lidi, co nesnáší divadlo. Kým ses třeba inspiroval
Hele, smaženice jsou všude v okolí, takže prostě se stačilo jenom tak jako podívat, koumat ty lidi kolem sebe a člověk dost pochytí takhle, no. O tom, jak hra o přežití dopadne, se přijďte přesvědčit sami. A lístky na nově přidané reprízy už teď najdete v síti Go Out. A kdy se ti podepíšou ty kozy? Potom... Ne, nemusím nic. Ne, nemusím nic.